Zdravím všechny, bude vás pevnost a dneska jste za mnou nějaké žebříky, do kterých se půjdeme vydat. Tak pojďme rovnou na to. Předtím, než se vydáme na některý z těchto žebříků, jsem se rozhodl, že se tady ještě mrknu tady hezky do čestky, co tady mám hezky přechystaného a koukám, že mám tady luk a nějaké jídlo, což by se tam mohlo hodit. Ty šipy dám tímhle způsobem, aby nám to nezavazili a tady koukám, že mám nějaký terč, takže bychom se tak ze strany zkusili střelit. Tak, schválně, hele, červená, jo, tak zkusím si střelit ještě, protože to je docela hustý, tady tenhle terč. Modrá, chci strefit aspoň to žluté, jo, je to tam, trefili jsme střed, takže se už mám nyní vydat na nějakou z těchto cest. No, koukám, že zde jsou teda nějaké mega cesty, tam jo, něco úplně vysokého, a je zde nějaká žlutá cesta, modrá a červená. A já si zvolím zlatý střed, jelikož moje nejoblíbenější barva je modrá, tak půjdu do té modré a uvidíme, co tam je hezkého. Třeba to je správná cesta, třeba ne. Schválně zjistíme v průběhu videa, která cesta byla nejlepší a zjistím vlastně, co tam máme udělat. Potřebuješ krumpáč, Jantare. OK, tak já nemůžu za sepiákem? Zajímavé. Takže bez krumpáče za sepiákem nelez, jak se říká, jo. A já vlastně dneska budu muset najít tyjo, tři obrazy a každý je vždycky v nějakým z těch žebříků, takže půjdeme se někam vydat. Hele, tak já půjdu asi rovnou do toho červeného, ten vypadá jakože nejmenší, nějak výškově a zjistíme, co je tady. Hele, to je Patrik, čau Patriku, tyjo. A on je nějaký mimo, nicméně vidím tady, že to je obraz, takže se hezky vezmeme. A on tady má všechno z písku, a dívejte, co tady má hezkého, on tady má krumpáč, hej, tak díky moc. Lol, on je fakt úplně totálně mimo, asi se s něčím stěl. Nic, čau čau. Hele, on fakt blbě čumí. Proč ne, no, takže jo, hele, kašlem na něj. A půjdeme se teda podívat do toho modrého, máme už teda první obraz, to je luxusní. A uděláme si někde po to výstavku, ne tyjo, helpečka, tady vykopu někde tu hlínu a položíme si tady ty obrazy krásně, ne, uděláme si takovou hezkou výstavičku, tyjo. Tak já nevím, že bychom to udělali třeba takhle. Ne, tady to vlastně vždycky můžeme hodit, tyjo, a jo, tady ten frame, počkat. Jakože takhle, jo, jeden obraz, tak fajn. Co s tím ten framem, dá se to položit, jo, dá se to položit na to, lol, tam dáme hlínu, ne. Proč ne, dobrá tady, tak pojďme teda už do té modré cesty, protože mě fakt zajímá, co tam je hezkého. A máme, že už krumpáč, takže by neměl být vůbec problém tyho tam dostat, tak schválně, hele. My jsme teda viděli, že v té modré sepiak, takže právě pro mě v té žluté bude i SpongeBob, si tak myslím nějak. A už jsme teda tady, hele. Ahoj sepiaku, tyho, co je? Dvě kouka, ne? Co mu je tomu sepiakovi? Tyho, tak to ne, hele, hochu. Tak ty nás nebudeš vůbec otravovat, tak proto jsme mi ten luk, abychom se trochu zastřelili, hele, sepiak je nějaký naštvaný, úplně říká, že já jdu pryč z toho jeho baráku, ne? Tak to vůbec, hele, já takhle rychle nepůjdu pryč. Takže ho hezky ustřelíme, to je samozřejmě úplně nejvíc podoval, že ho PvP, prostě takhle střed lukem, nevadí, hele. Ale jako dívejte, on nám nedává na vybranou, prostě on nás chce provokovat, tak ho takhle musíme trošku umlátit těma šípama, dáme takovou šípovou masáž, jo. Jo, hele, dívejte se, on jednou padne, tak. Ty, on je rychlej. No, radši těma šípama, to bude lepší. Takže ho takhle hezky vyklikáme. Počkat, a jo, už je dobré, už leží, super. Ho, ona bude mnoho dělat ten obraz, super, tyjo. Co tady má sepiak za barák, tyjo, on tady hází šípky, tady má nějaké zrcadlo, stolek, tyjo. Prázdná čestka, bez skříní taky nic. Nechápu nějak, co má tady tohle, nějakého rytíře, tyjo, lol. Já ten rytíř se mi líbí, to si vezmu. Knight statue, ne. Ty vo, se spavnul, ne, tak to ne, hele, to ne, hochu, nech mě. Sepiaku, ty vado, to si děláš srandu, nech mě, hele. Klid, bro, já jsem tě šel navštívit, hele. Jo, já už jdu, už padám, tyjo, hej, co mu je, tomu sepiakovi, on je takový strašně podrážděný, ne? A on tam má pračku v rohu, lo, co děláš srandu, ale dobré, už až se radši půjdeme, nás neotravuje. Tak, hele, tak tady nikdo radši nechodí, že tu tak naštvaný ten sepiak, tak ho tam zazdíme a necháme ho tam. Počkat, ne, to nejde položit tady, že? To je málo místa pro to, tak tady by to šlo. Ha, teď takhle zaděláme, jo, to je vlastně tři bloky vysoké, a už tam nikdo neprojde, tak a je to. Hlavně, že máme obraz, to je docela dost podstatné a důležité, že jo. Nicméně zbývá nám tady nějaká žlutá cesta, do které se rád podívám. A ten obraz, teda jsem říkal, že budu věsit tady, že jo, vždycky na to. Takže už máme teda 2 ze 3 a je na čase udělat i třetí obraz, takže půjdeme do žluté cesty, nebo do toho schodiště, lol, to je nějaká cesta na střechu, ne, nebo nějak tak. To musíme všechno omrknout, hele, to by jinak nešlo, kdybychom to neomrkli, tak schválně. Tak. Jasné, pomůžeš mi s hamburgerem, jo, což tam je nějaká práce, toho radši budeme dál, ne? Mrkneme, co je tady. Počkej, tady takhle vyskáčeme. Tady nějaká cesta, že by tady tak něco bylo. Skokanský mustek, lol, si děláš srandu, ne? Hej, dívejte, jak jsem vysoko, ne, úplně paráda, lol.
Tak tu si potom za odměnu skočíme do té vody, to by mohlo být úplně, úplně luxusní, takhle nakonec, prostě si takhle skočit. Nicméně je na čase se vydat někam dále, takže se podívám, co tam teda je. Takže jo, kde jsme to tady mašli? Tady máš, jo? A jako nevím, no, SpongeBob by nemusel být agresivní, stát není naštvaný. Pomůžeš mi s hamburgerem. Lo, takový prťavej, je, yeah, za SpongeBobe. Aha, on potřebuje, abych vzal hamburger, tady to ukazuje jak nějakou hlavu. A spatula, to je ta obracečka, že jo? Abych dostal obraz, takže koukám, že obraz, o, obracečka je tady. Už jsem jak SpongeBob, ne, tyjo, o, co jsem to udělal, jsem tady rozbil tu torčku. A vyberem nějaký krásný hamburger, tyjo, který je nejlepší. Myslím, jak tady tenhle svítí, takže jsem asi tady tenhle, to má dokonce i pánvičku, lol. A těch hamburgerů, kolik tu má, taková zásoba, ne? Což pomůžu ti s hamburgerem, takže jo, hele, dívej se, tak. Taky pánvičkujeme to, jo. Hodíme to tady orestovat ještě, jo. Tady tam máme to másíčko, jo, hodíme tam k tomu, hodíme tam k tomu tvu. Že obrátíme vařečku, ne, a máme hamburger. Glory Crafts Head. A... ale však to je hamburger. Tak v tom případě musíme teda udělat jednu věc a to, tohle musíme pojmenovat, ten hamburger, no. Tyjo, tak tu se vrátím dolů a hnedka přijdu. A já, tak tyjo, takováhle maličko za nás úplně takhle zpomalí, ne, to si děláte srandu, ale tož tyjo, to snad ne, hele. Tak já nevím, prostě tady někde by měla být kovadlina nebo něco takového, nepřehledl jsem to třeba někde, nebo já nevím, hele. Jako jo, tady jsou ty cesty různé a takové, ale prostě. Hej, anebo že by se dalo z té žluté skočit na modrou a na červenou a tam jde na střeše by byla někde ta kovadlina. I to je možné, že? Tak půjdeme se podívat teda nahoru někam, tyjo. Asi po té žluté teda. No a jsme tady nahoře konečně, ty vado, lol. Tak jdeme se skvěle mrknout, jestli tady třeba někde, tyjo, ono to spadlo, no to sladné. Mě by třeba zajímalo, jestli tady třeba někde, oh, tyjo, pozor na to. Stejně třeba někde nějaká kovadlina. Jo, tyvo, ne. Tohle jsem, že tady na mě, že se takhle blbě zabiju, hej. Ty vado, co dělám, ne, hej, nechápu. Ale máme pořád jeden level na pojmenování dobré, takže... ty vado, proč jsem spadl, ne, hej? Si já te srandu. Ach jo. Fajn, jsme opět nahoře a opatrně tedy, opatrně. Musím najít nějakou kovadlinu, ale mě se tady zdalo předtím, že tady vidím nějaký obsidian, takže to je možná ono. Ale tak mrkneme se nějak pořádně, že jo, F5-kou krásně, jo. Tady je nějaký skokanský můstek, který nikam nevede, ale tady je nějaký obsidian a máme diamantový krumpáč, tak možná by to mohlo ono teda. Tak zkusíme to nějakým způsobem opatrně, tyjo. Hlavně se už znova nezabít, to by bylo asi špatné, tyjo. A trochu se na to posvítíme, tady vidíme. No, obsidian se, tyjo, velmi záživné těžit, samozřejmě, jo. To neříkám, že ne. Takže jo, hele, vytěžíme tady ten obsík a doufám, že tam pod tím je... jo, tu má je tu fakt kvadlina, super. Takže jo, kolik to stojí pojmenovat? Jeden level, uf, ještě že tak, takže... hamburger. Tak, takže to teoreticky máme. Kvadlinu musím říct sebou na památku, že, tyjo. No, tak tu dáme obsík, jo. Super, no, takže dejme tomu, to vezmu turima. Ať tady úplně celé neníčím. Třeba tady má, taková přijezdová cesta, ne úplně. Teoreticky by mi to teďka až mohl uznat, ne? A, jo, už jsem to tady aj upravilo, lol, to je dobré. Tak jo, máme konečně obraz, díky moc, SpongeBobe, hello, pevnost mi píše. To je borec, hele. Ale já mám ještě trošičku hlad, jo, tak já sezmu tady tu pánvičku. A vezmu si s dovolením jeden hamburger. Když počkat, tyjo, ty to máš na zemi chudáku, tak ať ty hamburgery zvednu. Ale díky moc za ten obraz. Jsem rád, že už se to všechno spravilo, že to funguje, takže hele. Na stěně ne, to musí položit na té kuchyňské lince, že jo. Takhle hezky opravíme mu, krásně, jo, to je ono. Ať mu to naloží na zemi, že jo, protože jídlo na zem nepatří. Kdo by to jedlo ze země? Jako to by byla bída. Hele, i ten frame si můžeme vzít za odměnu, není problém, že jo. A tak to krásně hezky vytěžíme, teď tam na stůl a tenhle si vezmeme za odměnu, ať nemáme ježov hlad na hlavě, ne, úplně hamburgery, ale proč ne, díky moc hele SpongeBobe, díky moc za obraz a měj se hezky, tyjo, dobré, paráda. A víte, co jsme chtěli vlastně udělat, chtěli jsme si skočit a tentokrát ne, abychom se zabili, ale prostě přímo do vody, což je úplně luxusní, takový skok ještě s hamburgerem na hlavě, ne, takže tady hezky vyskáčeme, tyjo, a docela výška, ne, se mi to zdá, hele. Schválně, myslíte, že bych doskočil té vody? Asi skočím tady tenhle, je to jistější, ale tady by to byl docela dost velký challenge, já chci trochu challenge, takže zkusíme skočit do tamtéhle. Ty vado, myslíte si, že to zvládnu nebo ne, tyjo, teď je to docela důležité, no. Jako skočit semka, myslím, tu, jak teďka klikám tím křížkem. To by teoreticky mohl doskočit, jako není tak daleko. No, jako sem určitě, jo, tam jenom šutr, tak tam bych asi nedoskočil, ale... no tak tady dole, že, jednoduché, ale teď tohle by mohl být dobrý challenge, takže jo, tyjo. No, snad to zvládnu, ty, jestli se znovu rozplácnu, tak to nebude moc dobré, ty, počkej, jenom ze srandy. Jsem to chtěl jakože položit, to spadne dolů. Jo. Jak se to trochu zničilo, ne, to je dobré prostě, tak jo, okej, okay, jdem na to. A ve vzduchu, sejmu krávu.
Ty nesejmu. Ale dobré, hele, zvládl jsem to do vody. A to je prostě, jak jsem teďka letěl, tak ten šíp tež letěl nějak divně, tyjo, čudně. Ale nevadí, dobré, no. Takže zvládli jsme to, jdeme tam položit ten obraz, abychom měli naši sbírku kompletní. Takhle zajímavé stavby, ne, tady úplně. Hele, terč, sejmu ho, počkat, challenge. Ale jakože sejmul jsem okraj, no. Počkat. No, tak to asi kašlu, tyjo, nejsem moc dobrý učišník. Takže jo, hele, dívejte se, doplnili jsme celou sbírku obrazů, máme tady krásné tři obrazy. Nějaký oheň a nějaká lebka, tyjo, zase takové zvláštní obrazy, ale dejme tomu, proč ne, že jo? Jinak to by bylo pro dnešní video všechno, já se tady s váma s hamburgerem na hlavě žloučím. Pokud se vám video líbilo, rozhodně zapojte na like, odběr, sdílení. A zatím tedy, ahoj! It's caught in the crossfire.